Ahoj děti, stranu nadepsanou 6 prázdná hvězdička, dokončíme čtvrtým cvičením, já ho otevřu, vy se dozvíte v zadání, co máte dělat, no, co máte dělat, přečteme, počítej a napiš počítat. Máme rozklady, tak jestli si to pamatujete, tohle zbylo z takové postavy. Tohle byla hlavička, která říkala, já mám 6. Tak já tady nad hlavičku nakreslím šest koleček. 3, 4, 5, 6. A tady to zbylo z takové postavy a tohle to jsou ručičky. A v otevřené ruce, tak po levé straně ji máme, tak budeme říkat v levé ruce, máme pět koleček. Vy si to taky můžete takhle zkusit. Můžete si vzít šest koleček a do jedné ruky do té levé dáte 5. 1, 2, 3, 4, 5. Já to oddělím. No a to, co vám zbude, zavřete v té pravé ruce. Tak, já to vymaluju. Kolik pak tam máte? Jasný. Jenom jedno kolečko. 6 rozložíme na 5 a 1. Jedeme dál. Zase 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. A dvě ručičky v jedné, jeden, dva, tři, rozdělím a tohle je schované tady. Jak jsme rozdělili tu šestku? Na tři a tři. Šest rozložíme na tři a tři. Pokračujeme dál. Šest, jeden, dva, tři, čtyři, pět, šest. V levé ruce jeden, dva, tři, čtyři. Rozdělím to a tohle se schovává Té druhé ruce. Co tam je? Kolik? Dvě. Dělejte si to, zkoušejte si to. No ale tady pozor. Šest, ale máme zase otevřenou pravou ruku. A levá je zavřená. Tak jeden, dva, tři, čtyři, pět, šest. Jdeme odprava, takže v pravé jsou ta plná kolečka, takže to budu postupně zamalovávat. Jeden, dva, tři, čtyři. 5, 6, rozdělím a tady není nic. No bodej by ne. Říká, že má 6 a má je všechny v jedné ruce, tak v té druhé ruce nemůže být vůbec nic. 6 rozdělíme na 0 a 6. Tak a teďka poslední. 1, 2, 3, 4, 5, 6. V pravé ruce 2, 1, 2. No a ta prázdná kolečka jsou tentokrát v té levé ruce. Takže kolik? Jasný, 4. 6 rozložíme na 4 a 2. Tak první řádek jsem udělal společně s vámi, no a co ten druhý? No samozřejmě, ten zůstane na vás, takže prosím, přerušte video, dodělejte celý druhý řádek a sejdeme se znova a porovnáme si svá řešení. Tak, jak se to vyřešili na tom druhém řádku? Dvě jste rozložili na jedna a... A já vám ještě nabídnu jednu možnost. Vy jste to klidně mohli dělat za pomocí pásků do počítadla. Dvě. Rozložíme. Tady to srovnáme na té levé straně. No a co, kdybych tam dal dvojku? No tak to přečuhuje. To na druhé straně nesmí je přečuhovat. Dvě rozložíme na jedna a jedna. Bezva. Takže to sem doplníme. 5 rozložíme na 2 a ukážeme na páscích. 5 rozložíme na 2 a 1, to by bylo málo, 2 také málo. Ha, tohle to je přesně. 5 rozložíme na 2 a 3, tak to tam doplníme. 2 a 3, 3 rozložíme na něco a nula. No. Takže 3 rozložíme na něco a tady je nula, no tak jako to musí být zase 3, že jo. Tak jo. Takže na 3 a 0. 4 rozložíme na něco a 1, takže pozor. 4 takže z levé strany není nic a z je jedna, takže tentokrát doplňuji z druhé strany a myslím, že to zarovná trojka. 4 rozložíme na 3 a 1. 3 mhm. a 1, 5 na něco a 4, takže zase ukážu na dopočítadle. Do 5 rozložíme na něco, takže z levé strany nechám volno a z pravé strany přiložím, tady to srovnám, čtyřku, no tady je místečko akorát pro jedničku, že jo, takhle, jedna a čtyři, bez dva, jedna a čtyři, tak, na kolečkách, na dopočítadle, řešení, svítíme zeleně, máte to taky tak, skvělá práce, Myslím, že začínáte rozumět rozkladům a to je důležité.